Když bylo zpěvačce Nadě Urbánkové 37 let, cítila, že jí tikají biologické hodiny a měla o svém životě poměrně jasnou představu. I když si držela hvězdné postavení mezi tehdejšími zpěvačkami, nejvíce ze všeho toužila po miminku. Měla dlouhý vážný vztah s hercem Josefem Abrahamem, který však sdělil, že se na dítě ještě necítí. Pravda byla ale taková, že už se několik měsíců tajně scházel s kolegyní z činoherního klubu Libuší Šafránkovou. Nakonec Abraham Urbánkovou opustil a s nejslavnější Popelkou vytvořil jeden z nejpevnějších manželských párů v showbiznesu. Urbánková se s touto zradou těžce směřovala, ale hořkost v ní nezůstala. Po smrti Šafránkové uvedla, že všechno je odpuštěno, protože čas ukázal, že Abraham a Šafránková k sobě skutečně patřili. Nadě Urbánková už jednou o dítě přišla, a sice ve 24 letech. Tehdy čekala potomka se svým manželem Karlem Urbánkem, ale dítě umřelo těsně před narozením. Zpěvačka ho přesto musela porodit mrtvé. Po letech teskně konstatovala, že dítě snad ani nemá hrob. Nakonec se svého vysněného dítěte dočkala. V roce 1979 se jí narodila dcera Jana, jejíž otcem byl překladatel a textař Jan Nemejovský. O dceru však málem také přišla. V jejich 4 letech podcenila rodinná lékařka u dítěte těžký zápal plic, s tím, že je to pouhá chřipka. A ještě téhož dne musela dítě oživovat rychlá lékařská služba. Urbánková dnes říká, že dokáže odpustit téměř všechno, ale tuhle lehkomyslnost odpustit nedokáže nikdy. Nadě Urbánková byla původně zdravotní sestra, ale v roce 1959 se dostala jako herečka do Pardubického divadla. V roce 1964 ji režisér Ján Roháč angažoval do filmu Kdyby tisíc klarinetů a především do divadla Semafor, kde se stala výraznou osobností jeho vrcholné éry. Své ráznou součástí jejího stylu bylo vystupování v brýlích. Od roku 1969 byla členkou country beatu Jiřího Brabce. V roce 1972 se vyhoupla na první místo ve čtenářské soutěži Zlatý slavík a vydržela na něm dlouhých 5 let. V roce 1990 se Urbánková provdala do Švýcarska a odmlčela se na čas úplně. Po problémech v osobním životě, krachu v podnikání a nezdarech v politice se po létech vrátila zpět ke zpěvu a veřejnému vystupování.